herec Jamie Dornan. Zatím zvedá tep hlavně ženské části publika. Do Karlových Varů ale Jamie Dornan přijel představit film, kde se postelové scény konat nebudou. Felt like someone you could actually relate to, like guys who were fighting for something that they truly believed in, but were guys. They were normal guys. They had family, you know, that were being massively affected by what was happening. Na Dornana se ale nejprve dlouho čekalo. Skalní faninky si svá místa u červeného koberce zabrali už několik hodin dopředu. Prostě jsem přijela na festival jenom kvůli němu. Co se vám na něm nejvíc líbí? Já asi zadek. Ne, hlavně jako je to dobrý herec. I think it's going to be really interesting to sort of take somebody that hasn't done this kind of work before. Takto vypadal filmový Kubiš naposledy v Nikolajevových Lidicích a takto v atentátu Jiřího Sekvence. Na Heydricha mířily už i americké produkce. Realitě se ale podle historiků nejvíc přiblížil Otakar Vávra. And I thought it was an incredible story, and it was one I'd never heard before. The assassination on Heydrich was a clear message that the Czech people were still resisting. První klapka antropoidu padne v polovině července. Jamie Dornan by se tak mohl na červený koberec brzy vrátit, ale už v jiné roli. Tereza Radváková, Česká